Takže na tomhle videu jsem vlastně zkoušel na nový server a dostal jsem se na verešník, kde po mně vystřelil nějaký sniper. Tušil jsem zhruba, z kterého směru to jde, a vlastně můžete vidět, když jsem podařil zabít druhého frešáka, což teda ten sniper nebyl, ale v zápětí už se mi podařilo i to vlastně snipera dostat. Takže doufám, že si video užijete, budu rád za každý like a i za každý odběr. Tak se zatím mějte. Ten po mně nestřílel. Kurňa. To by šlo. To bude on. Jo, to je on, ty vrďo. Jsem se lekl, ty jo. No. Doufám, že nemá kamaráda. Takže máme tundru. Nemá žádné další vinčestrovky. To znamená, že jako co? To jsou mi lidi, tyjo. Dobré, no.
Chtěli se co já? Třeba. Tak, to máme, to máme. Tak pojďme. Hop, hop, hop. Sniperku. To se úplně extrémně hodí. Tak. A já vím, našetřím vodou, ale tady je pumpa, ale mám ještě další petky, takže v pohodě. Tak, kde máme ty Winchesterovky tady? Že byl vybavený, jakože tak nějak. OK, viděl jsem toho hráče. Tak se zkusíme po němu podívat. No, započal. Vypadalo, že proutil militarku a běžel dál, kdyby od militarky se jen přes pole dál. Což je to neideální, protože když mám Winchestera, tak vzdálenost hraje vždy tu lepší roli. A to je. A to vypadá, že fakt jako seriózně nic nemá. To jo, to je přesná zbraň. Tam jsou dva.
Tak já jsem dobře křivej, ty jo. Nic tam. Tady potom můžete i vidět vlastně, že se mi nepodařilo chytit ani ulovit ani žádným způsobem vlastně spatnout, takže i když se mi ze začátku podařilo dostat dva hráče, tak ti to dva hráči mi utekli. Tak já doufám, že jste si video užili a doufám, že vás uvidím i u dalšího. Tak jo, zatím čau čau.